Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska je čtvrtek, je něco kolem 8 a Nelča pravidelně ještě to dopoledne tak trošku si pochrupuje. Myslím si, že třeba ještě půl hoďky by spát mohla, takže já vždycky se trošku dám jako dohromady, abych měla čistý zuby, česený vlasy a tak dále. A potom si dodám něco k snídani. A většinou u toho připravu třeba nějaký video nebo něco, když zrovna mám. Teď tam zrovna mám jedno už nahraný na YouTube, takže ho připravím, abych vám ho mohla brzo pustit. A mám jedno ještě i v mobilu, jeden vlog, tak ten tam taky dám. Takže já se takhle dopoledne dělám nějaké svoje věci, co mám ráda, co mě dělají radost. A pak se zase věnuju na lince a pak zase třeba večer v nějakém stříhání a podobně pokračuju. Ale zase se úplně nenechte mýlit, něco mě tady svědí. Jsou i dny, kdy nedělám třeba vůbec nic a válíme se v posteli. Takový den jsme měli včera. Nelča byla na odběru krve, aby se zkontrolovala ta žloutenka, a tak jsme pak si udělali takový hezký den v posteli, protože ona z toho byla taková docela nesmutná, asi možná byla smutnější, ale tak jako asi to nebylo příjemné. Teď jsem teda koukala, že ten prst má úplně fialový, z kterého jí to mačkali. Tak hlavně snad to bude v pořádku a už to zase dlouho nebudeme muset nic takového absolvovat. Vždycky píšu papírek, co jsem vám zapomněla říct, co ještě chci napsat do infoboxu, a pak to tady přepisuju, abych na nic nezapomněla. Když to stříhám, tak se to takhle připravím, protože já vždycky zapomenu na něco, co jsem vám říct chtěla. No a zkusím teďka tenhle desert. Ještě jsem to příchuť neskoušela, tak jsem zvědavá, bude to chutnat, předpokládám, jako štrudl. Já bych si tam klidně ještě trošku z kořice přisypala. Ale je to taková ta vůně, chuť Vánoc, mě to trošku připomíná. Já bych hledala odkazy k tomu, co jsem vám ukazovala v minulém videu, kdybyste měli něco zájem, tak abyste to líp dohledali. No a pročetla jsem si informace o těle těch minerálech, co jsem vám ukazovala. No a úplně jsem říkala blbost. Nejspíš to jakoby s vitamínem jako D nemá vůbec nic společného. Ale je to super na spoustu dalších věcí, já vám to tam přečtu, protože si to samozřejmě zase jako nepamatuju. Tady píšu, že je to vhodný třeba i pro maminky po mateřský, nebo když se potřebujete koncentrovat jako studenti, po podrážděný miminka, na nespavost a tak dále a tak dále. Takže já se omlouvám, že jsem úplně řekla vlastně nějakou blbost. Jsem tady už slyšela nějakou holčičku, ale nejspíš to, nejspíš ještě spinkáme. Bych vám mohla ukázat ten prstík, na který tu máš ručičku. Koukejte, jak to má vošklivý vodní. Pěkně tu paní sestřička sedřela, veď. Jsem tě trošku doprobudila, promiň. Dobré ráno. Dobré ráno, Láčko. Ty ještě trošku spinkáš, veď. Tak co, jak jsi spalo? Jak jsi spalo? Dobře. Máme vždycky nejlepší náladu. Teďka Nelince mažu vlásky, protože tam má takový suchý místečka, tak aby se jí to nějak neloupalo, aby jsme to trošku, no jak se tomu říká, aby jsme to prostě trošku namastili. Zítra jdem k paní doktorce, tak si s ní poradíme, ale myslím si, že už je to skoro dobrý. No a super na to je tenhle ten meruňkový olej. My ho teda používáme i tady takhle, do té vodičky na přebalování, i do koupele pár kapiček a všechno. Jsi s ním spokojená, jo? Vypadá, že jo. A já si myslím, že je taková klasika pro ty děti, ale teď tam u nich vyšel článek na Renovality, že i třeba banánový, lískový a tak dále jsou taky super pro dětskou pokožku. Takže já to postupně nějak všechno vyzkouším, ano, a dám vám vědět. Vypadá to, Neli, že furt nosíš ty stejné věci, viď? Řekni, já mám i jiný bodíčka, ale tyhle mám úplně nejradši. A už jsem z nich skoro vyrostla, tak mě mamka vždycky dává hnedka, jak je vypere. Protože jsou naše oblíbený. No. A půjdeme dneska se na nějaký hřebínek, viď? Mamka ještě žádnej nekoupila. No. Cí, na ty tvoje vlasy. Na ty tvoje vlasy. Já se vám, že vám ukážu, co je v této kytičce, protože vlastně tohleto zamotaný jsou bodíčka, tady ještě možná nějaké ponožtičky, takže protože už to je číslo, který za chvilku s Nelčou oblíknem, ano, tak to rozpitvám a ukážu vám, co v tom je. Tak co, Neli, jdem pomrknout, co se všechno skrývá v kytičce. Jo? Jo? Tady pro vás připravené. Takovej
kyblíček, řekněme, vám zbyde, nějaký kytičky, dřevěný média, pak tady byl třeba i dudlík, my teda nepoužíváme, ale máme doma teda jeden pro jistotu, když tak, média, které i můžete slyšet, že cinká, což je super, protože to, co cinká, šustí a tak, to Nelču baví. Pak tam byly dvě tyhle ty ponožtičky, světle růžový, tmavě růžový, 3 bolíčka. Dá se domluvit na velikosti, my jsme se domluvili, že dáme 3 až 6 měsíců, což je super, protože v tom období už těch věcí tolik nemám. Je to pomačkaný samozřejmě, ale tak to vyperu, že jo, a tak. A pak tady byl ještě jeden takový brindáček i s nějakým igelitem, takže to neprosákne, když tak až do vikem. No přijde mi to jako fakt super dárek, takže to takhle ode mě znova vidíte. Už naposled slibuju, ale říkám, přišlo mi to jako skvělý tip. Vyrazili jsme s Nelčou zase ven se projít, protože je dneska krásně, svítí sluníčko. Čepka z minulého videa se osvědčila, sedí úplně krásně. Ještě tam má malinkou rezervu, ale nepadají z hlavy jako ty ostatní, takže mám radost. A je to teda hrozně roztomilý. No a my se teda projdeme a asi koupím něco k večeři, protože ještě nemáme vymyšlený, co budeme vařit nebo dělat. Takže nějaký nákup, nějaký čerstvý vzduch a je teda dneska fakt nádherně, jako kdo by řekl, že takhle to bude vypadat na konci ledna. Sluníčko dává zabrat. Takže my už jsme pokoupili, já jsem se teda totálně nechala uníst v Tesku zlevněným dětským oblečením a koupila jsem si malou sváču, mangový smoothie a tohle to je nějaký flapjack, ještě jsem to neviděla a měli to zlevněný na 15 korun, tak jsem si to koupila, takže teďka rychle po cestě domů s ním a Nelča už se taky pomalu začala budit, takže už je nejvyšší čas jít domů. Mám, co jsem dělala včera k večeři, je to cizrna, různá zelenina, taková mražená a pak jsem do toho přikrála papriku, hnědá rýže a je to celý zalitý kokosovým mlíkem a ochucený solí a červenou paprikou. Takže to teďka přihřeju a bylo to moc dobrý včera, takže věřím, že to bude dobrý i dneska. Ukázat, co jsme teda pokoupili. Nelinko, tobě to taky ukážu, jo? 26 korun vánoční bodíčka, tak jsem vzala ve velikosti 12 až 18 a 9 až 12, takže předpokládám, že jako jedno z toho jí na příští Vánoce bude a druhý prostě unosí na doma i jindy během roku, že jo, to je jedno. Tu nabíranou sukinku, ona stála 124 korun, jinak stojí třeba 4-5 stovek, tak to jsem teda taky. Meganko, mohlo bys nám přestat tady kňučet, prosím? Děkuji. Ne, sem už se nevejdete k nám, děkuji. Nekňučte. No a tak jsem si říkala, že na nějakou fotku nebo tak, že to bude pěkný. Takovýhle šatičky s legínkama a to taky nebylo drahý, jo. Ono tyhle ty sety jsou jinak právě jakoby většinou docela drahý a mě je škoda za to dát. No tak 229 by ještě nebylo tolik, ale třeba 3-4 stovky, takže pak jenom takhle na ozdobu, protože stejně většinou prostě doma chodíme jako prakticky. Bodíčko, tepláčky, ale tak na něco hezkýho, občas na nějakou fotku nebo tak, to bude fajn. Pak měli, když koupíte 2 bolíčka, tak stály 129 korun nebo tak nějak, tak jsem vzala ve velikosti 12, 18 a 3, 7. Teda žádný tepláček, tak tohle jsem pak koupila za pade v Pepku. No a koupila jsem to takhle velikostně, protože to by mělo být mojí malý sekře, to by mělo být Nelče, tak jsem si říkala, že to bude takový hezký, že můžou být chvíli. Ano, Valince, viď? Valinka. No, budete stejně oblečený, my tam jedeme teď zítra na návštěvu, tak jsem si říkala, že by to mohlo být takový jako hezký, vtipný, že bychom holky oblíkli stejně, takže já to půjdu hodit ještě do pračky, abych to zítra mohla zítra. Přijde takhle strašně vtipný, že se tady tomu směje. No a ještě jsem vzala takovou mikinu, ta sice byla v klučičím, ale taky vidíte jako skoro, skoro zadarmo, už se začíná spíš stekat, že? Skoro zadarmo a takhle na doma nebo to, když to má aspoň ty pár patentíků u hlavy, tak to jde. Linko, myslíš si, že na tebe mamka šetří? Ne, viď. Ale tak přece to nebudeme kupovat za pár to týdnu drahý, když to mají teďka všude všechno tak strašně zlevněný. Viď? Ano, ano, mamko, mě to je úplně jedno. To je moje odpolední odměna. Co tam měli, chci říct? Moje odpolední odměna, tohle to je fakt strašně dobrý. Hodně na tom ujíždím, no tak jsem se to taky dneska za odměnu koupila. K večeři budeme mít salát a toasty.
To jsme objevili docela nedávno a ty rostlinné síry v tom fungují úplně skvěle. Tohle to jsem koupila v Tesku, tak je to dobrý. Tuhle taky seženete v Tesku a my to máme nejradši ještě s cibulí a kečupem. A to zase kupujeme tenhle, ono asi jako v nich nebude velký rozdíl, ale je to prostě doslazený trošku steví, takže tam není tolik. Toho cukru chuťově není poznat a má dokonce i logo. No a tenhle ten chleba, ten už máme taky vyčíhlej, že v tom není nic živočišního. Tady to můžete vidět, tohle je jediný a to je rostlinný. Tak. Takže já to jdu připravit a myslím, že už se oba těším. To je připravený. Je tam ten sýr, nesýr, salám, nesalám, cibule, ketchup. A pak ještě navrch to takhle většinou trošičku pokápnem olejem, ono to udělá takovej hezčí zlet a je to víc křupavý. Tak to je jenom takovej tip. Jinak samozřejmě toasty jako nejsou objev, že bychom objevili toasty teď, ale v této rostlinné verzi to nejíme zas tak dlouho. A radši trošku výjimečně, je to přeci jen taky. Zase samý lepek a tuk a tak. To vypadá finální verze, on se ten sýr v tom opravdu jakoby rozteče a je to prostě super dobrý. No. Takže tady salátek, tady toustíky a dobrou chuť, Maru. Nelinko, půjdeme se vykoupat? Půjdeme se vykoupat, Neli? Co? Chce se ti? Co? Jo, jasně, že jo. Pokud jsme ve vaně, tak je to dobrý, viď? Pak už je naštvaná. No, naštvaná, když ji vytáhnem. Ukončíte dnešní video, Nelinko s taťkou? Tak se mějte hezky a uvidíme se zase u příštího videa. Ne? Tak ne?